Takže přeji vám krásný večer. Dovolte mi, abych vás přivítala na vernisáži výstavy Aleše Brázdila s názvem Nikdo mě nemá rád. Na výstavě s názvem Nikdo mě nemá rád představuje svou nejnovější tvorbu Aleš Brázdil, výrazný talent z ateliéru klasické malby profesora Zdeňka Berana, kde absolvoval roku 2009. Svým dílem se řadí do proudu současné přehodnocené figurace. Formálně zhodnocuje realistické výrazové prostředky a na pozadí intimity rozehrává příběhy, zdánlivě každodenní a každému nějak známé, v nichž něco je trochu jinak. Autor vidí skutečnost skrze filtr své percepce, nahlíží na svět kolem sebe jako na zvláštní místo, specifický velmi odcizený vesmír, v něm se ze všech sil snaží najít pevný opěrný bod. Ulpívá tvůrčím pohledem na věce důvěrně známý a s podobňováním nejbližšího okruhu lidí, témat a situací usiluje prorazit nápor snových vizí a absurdního pocitu reality. V některých motivech záměrně deformuje perspektivu a vžité zkratky. Jinde působí temná atmosféra jeho vidění a způsob, kterým prezentuje svůj model v banálně nesmyslných nebo životně nevyhraněných pózách. Jeho stylizaci vnímám v pravém slova smyslu jako postmoderní. Nemyslím si, že prvotním záměrem umělce je vyvolat v nás existencionální nejistotu, respektive beznaděj. Spíše jsem přesvědčena o tom, že Aleš Brázdil nám zprostředkuje exkurzy do jednoho z možných alternativních světů jako naléhavou připomínku po vzoru Kafkova procesu nebo prací George Orwella. Je však překvapující, jakým úměrným až minimalistickým způsobem svému univerzu vládne. Namísto expresivních rejů gojovských příznaků či panoptikálních příšer konfrontuje nás s realitou jen nepatrně jinou. Je to jako pocit, když se probudíme z mírně temného snění. Shrnutě řečeno, Brázdil osciluje mezi reálným a irreálným. Na figury nahlíží jako na objekty. Pracuje se záměnou významu. Zachycuje těžko uchopitelný pocit a atmosféru, aby divák ztrácel půdu pod nohama a hledal klíč k dešifrování obrazu. Tlumená monochromní barevnost dodává zachycení jiné skutečnosti ještě na naléhavosti. Jsem si jistá silou autorových prací, jejich originalitou a nepopiratelnou uměleckou i myšlenkovou nadstavbou. Aleš Brázdil se touto výstavou prezentuje jako citlivý a enormně vnímavý tvůrce, jehož výpověď o světě stojí za prožití. Já vám děkuji za pozornost a ještě předávám slovo Alešovi. Takže akorát můžu poděkovat, že jste přišli na vernisáž. Takže mě to přišlo jako Karlíně, Brady, Literáta, Pomalu, Výstavu, Kulí.
a prezep, takže no, neděli.